Ahoj, zdravím tě u dalšího videa na kanálu kartičkarna.cz. Dnes se podíváme na novinku od Moje kartičky a tím jsou Gamers 3, respektive Gamers 2022. Je to třetí edice tady toho high-endu. Co k tomu říci na začátek, krom ceny jsou samozřejmě i hlavně obsah. Na rozdíl od předchozích sérií jsou v boxu vždy dvě karty, podpis a printing plate, to znamená jedna jednička z předchozích sérií. Boxy vyšly v nákladu cca lehce přes 1000 kusů, můžete tam najít podpisy Jagra, Tomáše Hertla, Jakuba Vrány, samozřejmě Pasty, Kuby Voráčka, samozřejmě i Legend. A já nebudu dlouho zdržovat, pustíme se hned do toho. Takže já si otevřu tady ty dva boxíky. A boxy jsou zabezpečeny tady s obou dvou stran. Na to zvědavej, protože v té nové sérii si myslím, že jsme měli docela slušný jména v těch boxíkách. Tak, ještě si tady vemu stánky. Jdeme na to. Takže jdeme do prvního boxíku. Wow, a hned první karta, to printing plate Kuby Kováře. Tak tohle to je paráda. Printing plane schovaný v kartě, není to jenom ten plíšek, ale je to schovaný v kartě, v magnetu. A je to magenta, barva růžová. Takže první karta Kuba Kovář, jedna jednička. A druhý jméno. Máme Lukáše Jaška. Tady je ten clear cut. To je moc pěkná karta. Je to roky, takže máme doufat, že se chytne. No, u toho produktu je výhoda, možná i nevýhoda, že to je velice rychlý. Takže jdeme do druhého. Wow, tak tady jsem měl štěstí na golmana zase. První box byl Kuba Kovář, tady máme Petra Mrázka. Tak to je paráda, Petr Mrázek. No a podpis, druhá karta z druhého boxiku. Jan Havel, limit 8 z 10, možná tady chybí vzadu jakýkoliv text, tady jsou jenom loga, aby se to asi nepřekrývalo. Tak nicméně, desítková limitace a to je v podstatě vše. Takže, tady ty čtyři karty ve dvou boxech a mnoho víc, budu věřit, že budete mít určitě větší štěstí na jména. Nicméně i ten Mrázek, i ten Kuba Kovář jsou parádní karty. A samozřejmě legenda Jana Havla. Tak jo, to je dneska všechno. Budu se těšit u dalšího videa. Zatím se mějte, ahoj.